květnový víkend se v kláštereckém sportovním areálu územního stadionu konal tradiční prvomájový turnaj ve volejbale. Pořadatelem byla tělovýchovná jednota Klášterec nad Ohří. Z mužských celků dorazily týmy z blízké i daleké vzdálenosti. Kromě místních bych zmínila Most, Libochovice nebo německý Mauersberg. V ženské části je celkem 7 týmů. 3 klášterecké se mohly během dnešního turnaje utkat celky z Perštejna, Libochovic nebo Ústí nad Labem. A jak celý turnaj dopadl? Zatímco mezi muži ukořistili pomyslný pohár pro vítěze domácí hráči, klášterecké Ačko žen se umístilo až na druhé příčce, když podlehlo celkovým vítězkám z Ervěnic. Ráda bych poděkovala všem účastníkům, kteří přijeli. Myslím, že dnešní volejbalový turnaj se vydařil naprosto prvomájově. Máme naprosto ideální počasí a chtěla bych poděkovat všem účastníkům. Volejbalově se, myslím, daří úplně parádně.